Nově můžete jednoduše přidávat jednorázové návštěvy přímo z mobilní aplikace. Stačí použít buď ikonku plusko tady nahoře, anebo kliknout přímo do kalendáře. Já si kliknu třeba na 29. a kliknutím na hodinu se mi otevře plánovač návštěv. Zde můžu zadat nějaký nápis, zakázka. Buď si vyberu klienta, anebo si vytvořím nového, tak já si tady vyberu klienta třeba IKEM. Zde se mi ukáže, že mám už u tohoto klienta 5 zakázek, tak buď můžu přiřadit k nějaký stávající, anebo když to nechám odškrtnutý, tak se vytvoří nová zakázka. Tak já to dám třeba tady k reklamaci. Tak, tady máte datum a čas, když na to kliknete, tak si to následně můžete doplánovat. Můžete tu zaškrtnout, že chcete mít zakázku na celý den, anebo klidně naplánovat později. Pokud plánujete nějakou vícedenní jednorázovou návštěvu, nastavíte si datum konce třeba na 31. a zde si můžete ještě zaškrtnout, že chcete vynechat víkendy, anebo vynechat i jiné dny. Tak dejme tomu, že 30. se mi nechce do práce, tak nepůjdu. Tady nahoře na záložce náhled se můžete i podívat, jak jste si tu zakázku naplánovali. Nakonec uložíte a přidáte si k návštěvě pracovníka. Tak já místo sebe si tady dám Martina a návštěvu vytvořím. Po vytvoření si ještě zde mohu vybrat adresu. Tak když na to kliknu, tak buď už mám nějakou vytvořenou a jednoduše bych si ji vybral, anebo tady přes plusko si vytvořím novou. Tak já si tady kliknu na nemocnice a automaticky se mi do zakázky přidá. Pokud chcete, aby vaši kolegové s rolí pracovník mohli vytvářet také nové návštěvy z mobilní aplikace, nezapomeňte jim přidělit příslušná oprávnění v nastavení společnosti. Jak jste si možná všimli, nově máte možnost zobrazit návštěvy v kalendáři. Můžete si také vybrat mezi několika zobrazeními, buď kalendářem, anebo časovou osou. Tady nahoře mám kalendář měsíc, když si na to kliknu, tak si můžu vybrat další zobrazení. U kalendáře to je den, týden, pracovní týden nebo měsíc a u časové osy stejně. Když si třeba kliknu na časovou osu na měsíc, tak vidím veškeré návštěvy v měsíci. Když si rozkliknu třeba dnešek 28., tak se mi zobrazí den a když si kliknu třeba tady na montáže kuchyně, kliknu si, tak se mi zobrazí ta návštěva, se kterou můžu dále pracovat. V případě potřeby si také tady dole v menu a nastavení můžete zvolit výchozí zobrazení. Můžete si vybrat, zda chcete návštěvy zobrazovat ve formě kartiček anebo v kalendáři a také si zvolit preferovaný typ kalendáře.